Padáme do Brutal Cars. Ta. Brutal Cars? Brutal Cars se zabil. No nic. Ok. Brutal No nic. Cars. Tak dobrý. Už jsem to řekl konečně správně. Sushi sam, vlastně. Dobře. Vlastně jsem sushi sam. Letí sám mám minimálně jeden cápek, hele. Už to asi stočil. Už to stočil, hej, oni, no dobrý, nedali. Už to jsem myslel, už to. Huntinga, no nic. Jo, padá s náma cápek. Dobrý, ty mi nevyžíráš, to jsem rád. A to jako... Aha. A týpek dostane vymrt. Jo, jsi si jistý? A já jsem no já jsem ho netrefil. Já jsem se znova dostane vypíč. Ne, on došlo. Vidím ho tady nahoře. Zabil jsem ho. Maťka, ty jsi mi vyžral kill. Lepší než kdyby chcípnul, Šodo. Co já s tím? No nevím, co ty s tím, ale prostě vyžral jsme kill. Chcete někdo? Já jsem si vzal jenom to furinu. Asi ne, dík. Já mám taky jenom modrou furinu. Já se beru shadow furinu, ale ona je lepší prostě než jako teďka už. I buffly. Hodně. Jo, pojďte na ty stožáry, ona nás pak nemůže zabít. To jsme zjistili s Maťkem minulou hru. Že když jsi na tom stožáru, jo, tak nemůžeš tě zabít, ale není to těžký. Teda, není to lehký jako... No jako fakt, no mně se to nepodařilo. Ještě, že nenatáčím já, protože já neumím mluvit, takže by polovina toho videa musela být vystříhaná. Počkej, já skočím pro ten... no nic. A ještě nikdo nemá ten portál, jo už. No tak... Ne, tak já tam letím, počkej. Jo. Ne, Maťko, pojď zpátky. Jdu. Já mám co nejrychleji zpátky, hoši. Šoty. Já nemůžu, to je moc daleko, ona jde na druhou stranu. Tak musím jít k ní. Ale vemem ty dropy, tam jsou dobré. Až tady. Ty stožáry jsou moc daleko, mi chcete. Vemem ty dropy. A tak ona si posune, ona jako má hodně životů, takže... Já už jde. Tady mám lidi, ale třeba špatný. Tak zkuste zabíjet tu... Godzillu a já zkusím potrolit ostatní, jako lidi, kteří jsou tady kolem. Okay. Vidím tady jednoho. Já to jsi těžší. Já jsem v tom. Dobrý se na ně, ale... Kámo, to je úplně mega botí, what the hell? Super špatný lidi, kámo. Ale to je dobrý. To bude easy win. Yes. Můžeme flexit. Hej, vy jste na prvním místě, někdo z vás? Ne. Tak to je super. Tak to očividně nebudou boti, hele. Jo, a tak to jde jako přímo ke mně. No a teďka si přímo To je dobrý, ale blížím se už. Prvnímu místu. Tak jo, tak to fajti. To fajti, to já jdu potrolit ty ostatní, jo. Teda ups, cože? Jsem nic neřekl? Tak jo. Au! Hele, tak Godzilla mě nemá ráda. Nechci kecat. Ostneš, no. No mě trefá úplně přímo do mě spálená sápečka. Já se snažím, kámo. Už jsem skoro na prvním místě, kámo. No, já jsem v půlce prvního místa. To na mě skoro míří. Dobrý, zabil jsem toho cápka, který podle mě vedl. Jo, protože má červený. Ty pičku, hoši, mám 8 hápek. Ten týpek zmizel. Ty no jo. Šodo, zastav je. A zvedni mě, dík. Já už nemám náboje, no nic. Hej, co to je? Zvedej. Jsem druhej. Já jsem tady knocknul týpka a on... Jsem hnedka druhej. Ej hoši, sorry, ale kámo, Subfire SMGčka je mega dobrý. Na tohle. To je někdo tady ještě na tu Godzillu, kámo. Kdo tady rebootuje právě teď? No, nějaký kok. Ty vole, ještě, že jsem hodil ten bubble shield, jinak bych byl cooked. Právě teď bys byl cooked.
Teď už jsem. Ne, mě zrovna zmizel ten bubble shield. Co dělá tak Godzilla? Jak Zaptej, úplně prosím. kámo. Já jinak umřu. Jo, ona už je mrtvá, skoro. Jo, dobrý, já jsem Dobrý. něco zabil. Kurva, nemáme medailonek. Nějaká korunka. Ne, Ne, ty ho máš. Ne, máš mám ho. ty? Dobrý. Mám ho. Chilluj. A rychle Dobrá, dopryč. Korunka, je, Maťko, beru korunku. A rychle Nebereš dopryč. korunu. Ne, hoši. neberu. Ty seš Rychle kár. dopryč. Dej mi ale ten big shield. Teda ne big shield, Já medkit. nemám Hoši, žádný. tímhletím směrem. Tamhle, Medkit mi dej. tamhle ten, nějaký ten. Jo, on mi tam letí, no. Já se potřebuji dohealovat. Teď. Chillujem. Nemusíme pushovat, oni budou pushovat nás. Čemu už jde po nás druhý medailon. Druhý medaile. No Hej fuel. hoši, kámo, takový to doupří, nějaký to jiný, já jsem, Hej, zkuste otevřít dropy, z toho padá hrozně moc nábojů. i kde Já jsou, vlastně kde nemám jsou, jo, žádný. oni jsou tamhle. Právě, no jako většina zlobička ani nemá. Tak každý berem jeden, no, já jdu k tam tomu, Jdeš. nějakýmu k tomu. Tamhle tomu. A zase někdo rebootnul, kámo. Jo, Vidím jo. cápka. Já jdu k tomuhle tomu, Bacha, jdou po vás medailony. já vím, no. Ok. Dám ten shieldík. Já nemám reloadnu to. Už se portnul. Portnul, bojí se. Úplně zbytečně. Ale... Počkej, a kde je ten třetí, kámo? Jede auto. Auto tady. Teď A mě není střílí třetí. někdo dozad. Teď není žádný Jo. třetí ten. Ale Shoty nenech se přejet autem. To není dobrý. Jo, Mě teď někdo dostal záda. snipnul. Ale hoši. Jo. Tady je hrozně moc lidí. Je Maťko, zkus mě zvednout. Jdu. Pojď sem. Už po mně šutěj zase. Dobrý, to je v pohodě, to stíhám. Tak, no, možná ne. Dobrý, přestaň střílet. Máme railgunu taky, takže dobrý. Dobrý, já si dám tohle. No, já nemůžu editovat. Dobrý, jeden knock. Taky. Kam další reboot? Dobrý, mám Dobrý, já dva. jsem nějaký věcečky. Mám kill. Další. A zase někdo Typek rebootnul 2, no. Co to je prostě? Capek No, ve za vzduchu příště. dostal za 20. Jo, je knock. To je ten Mr. Avocado Play, z toho jsem zabil předtím. Typek dostal od tebe vypínu už dvakrát. Nice, tady. Z tebe berem, tebe. Dohealuju se. Jenom je vypušovat, zničit. Jsou 2, jo, bacha. Yes. Jalo. Zdrhaj, Tak- bojí se. A víš co, Maťko, my jsme taky 2. 90 do bílejch. Můžete být Je na hit. přímo. Jo, jo, knock, Yes, já jsem ho yes, knocknul. Looter 261. No, tak Nice. týpka jdem po lůtě, teďka má smůlu. Hele, oš, já Yes, jsem trochu ten jeho za váma, teammate čeká. ale medailonky se Dostal, blíží ke mně. je na hit. Dead. Dobrý. Celý. Medailon se ke mně Blade. blíží nějak trochu. Už ne. Blade. Hele, nevím jak... To je divný. Já vem si to. Si vem Typhoon Jako- Blade. Jo, ten medailon se Tam, blíží tam. ke mně trochu. A to je divný, že mají medailon, protože my máme... Aha, to je divný. Ne, oni mají trochu ještě jiný medailon, víš? Jo, Oni mají... právě ho vyhodili. Yes, tak to jsou blbci. Počkej, a kde máš ten tvůj medailon? Já ho mám u sebe, ne? Proč mi to neukazuje, že ho máš? A tak pořád Jak on zase teammate bublí. to neukazuje. asi, Ukazuje, nevím, ukazuje. U toho jeho Jo? jména, ne? Ukazuje. Já jsem za ně. Jo, mělo by. Jo, lidi přede mnou. Oni čekají Ale u toho mám ho. medailonu. Je to trapka. Jo, já mám tu. Já mám railgunu, tak můžeme si zkusit, když tak. Tamhle, všichni 3 v No keři. jo. 90? 90, tak Jau. Jeden knock. Nice. Ale zóna, Jdem, zóna. zóna. push. Dobrý. Možná bych šel prostě full push. To je nestihl jsem ho. buildy, co? Já nemám náboje. Buildy, já nemám životy. já si potřebuji. Ani životy, ani náboje nemám, no. Ty vogo. Jsou Já zase náboje 3. mám, Maťko. Jak já ti to, že můžu jsou dát 3? tři. Ok, nic, to jsem pokazal. No nic. Aha. No, nic. co do? Guys. No Jdou k nic. tobě. No Já- oni si jdou hlavně pro ten Zkus medailon. rozsekat mečem. Šodo, dělej něco. On dostal hrozně.
Shadow, máš meč, ještě ne? víc. Já si Nemám meč. Letí. Letí? Kam Letí. Jo, Letí po k tobě. Yes. To je. Já jsem tak špatný. Počkej, co se stalo? Do píči. No nic. Dejte rady. Yes. Máme tady celý tým. Jo, přesně Jo. tak. A já Tady jsem úplně úplně Možná ideálně, víc jak celý tým. ale já jsem úplně podělal landing, takže hoši. Yes, Já sir. jsem docela zabil landing, takže já jsem dobrý. Jsem vlastně úplně viděl. Je dobrý. Dobrý, Ten týpek no, smrtpej. o mě nic neví. Otevřeme, vybereme, přebijeme. Yes. Kurník, nevadí. Kde je ten třetí Zvaně. cápek? Už je dead? Jo? To je všichni už jsou dead. Yes. Easy. Tak to bylo rychlý, zabili jsme první tým. První celý tým. A každý má jeden kill, no. Je, To byly jste dobrý. boti prostě. No, ten cápek, kdyby byl bot, tak by podle mě hnedka pickaxoval, ale nevím, no. Aha, nevím, ani ti boti jsou občas zabudovaní. Dobrý, tak. Si tebe. Hej, halo. Tak. Hej, halo. Proč se nezapli emoty, no? Ne, já jsem to zase vyměnil. To je strašně rychle konc vyměnil ty věci. Konečně mám zase nastaven věci. Ups, to jsem byl já, nebojte, hoši. Hej, já potřebuji náboje. No, náboje. Musíš mi náboje. Můžeš mi Tak to si nahantíš časem. Jo. Jo, ale nevím, jestli jsem... A nemáme tady auto, tak to jsme kůk. No tak když nemusíme jít Pojďte- instantně po Godzilla, pojďte- ale dobrý. Pojď, ne, já jsem chtěl jít na pole botů, což je jako Pole botů, přes mapu, jasně. ale tam bude hodně věcí. Tak Už ten vím, co medailon Godzilla se vyplatí, jako bych si ho vzal. Jo, to Je to? Klidně. ale potřebujeme Máme to náboje. Půl minuty, no, půl minuty. Yes. A cože to dostaneš z té Godzilly, jako samotný? Takový ten quad launcher. Ty dostaneš medailon Sushiho sama. A vlastně, Ne, když hraje za Godzillu. ne, No, když hraješ za ti Godzilla, říkám. nedostaneš nic. No nic. Dobrý, objeví se Godzilla za 3, 2, 1, teď. Yes. Jestli daleko? Jak daleko? pokecám s tím NPCčkem. 500 metrů, to není tak špatný. No to je hned tady, ne? No, to právě. To Já můžeme už jsem skoro teoreticky tam. rašnout. Tak to ber, Maťko, ber to. No, už to vzal. No do píči, tak zdrhej. Tak Ne. my tě jdem Já potáhat. jsem ještě 300 metrů od toho, já k tomu musím ještě jenom dojít. Aha. Jsem jenom naštvaná ta Godzilla. Jak to? Co jsi udělal? Ale prostě se narodila naštvaná. Aha. No nic. To musí Ok, být do toho hodně krku jí to dává smutný, ještě vole. víc. Fakt? Do krku A to... hulí to přímo do mě. Jo. Vidím, no. Já jsem jediný, Hej kdo Maťko, plní cíl. najdi Aha. někdo. Teda ne. Najdi Čemu? někoho, no. Kamo, najdi někde Subfire SMGčka, takový to druhý, takový to horší. Protože ono jak střílí rychle, a Jo, já už to jsem hulí do mrtvý, mě. ne, dobrý. Tak ono jak to střílí rychle, tak trefíš všechny šoty a ještě to střílí rychle, jak je ta docela velká, takže já fakt dneska jsem úplně vyučený, jsou lidi. a střílí to Počup, přímo do mě. Ty dobrý. kráso, to říkáš ty? No, když to hulila přímo na mě. Jo, já jsem kouk. A Já už jsem pod úplně ní, proti ale- stav. Takovýmu lobotomovi umřu. No, podle mě se předháníme navzájem, jo, jen tak jako Jo. by the way. A u mě jsou Ale já dva ne- lidi a oba já dva nemám náboje. dostali brutálně, já potřebuji pomoc. Po mě jdou dva lidi, podle mě ty od té Godzilly. Já jsem mrtvý, já reálně chci dělat to dobře. Já jsem No mrtvý, tak, to říkám. ne, počkej, kde jsi? Ty jsi nahoře, ale jak to?
No jsem nahoře. Proč jsem pod tou Godzillou vlastně? Co tady Po mě dělám? jdou dva lidi, no. Podle mě teammate ty Godzilla, no. Po mě jdou. Šíma, zkus mě zvednout. Jo, ona nás neví, ona jde do píče. On to hulí z dálky. Ne, ona. Dobrý. Vezmi mě a jdem do Jop. Já mám 5 životů. O. A mě zabil jiný tým, super. Počkej, Nic. Shadow, kam jdeš? Šíma musí carrynout. No, oni tě finishli. No Tak. nic. Šíma, tak mě zvedni. Jo, už dělám na tom, neboj. Ty je. Dobrý, já budu mít i hned pak. Ne, oni tě dorazili. Ne. 100 Počkej. životů. Jo, doplň se, dobrý. Můžete Já mám tam jít, oni jsou všechno. špatný. Jo? Počkej, tady nahoře, OK. A jsou brutálně nahitovaný, oni měli všichni bílí. Lol, tak to je dobrý. Jo, Šimo, vem ten drop, Jo, beru tam bude hra. A nebo Bude, spofajty to první místo. Radši. Nebo, hej, shoty běž pro moji kartu. Jo, Shadow, běž pro kartu, já Je. vyfajtím první místo, já už mám fakt dost. Já ani nemám náboje, takže to už je vajc. Podle mě já měl to první místo, když jsem umřel. Takže, Já už jsem skoro na první Bacha, místě, teďka to- takže... ne, nehulí to do tebe, dobrý. Pojď. Já už jsi Tady ještě- Se podívám po nějakých nábojích. No nemám, já mám 14 do MK, jako. Dobrý, už jsem na prvním Ne, místě. já říkám o... No. Dobrý, měl bych mít tu, ten medail tady. Yes. Yes. Takhle pér. A já tady mám lidi. Deku, bab, dam. Šody, rychle. Teď co jsem to udělal. Ne, Jo, ne! jde přímo na tebe lendí, bacha. Já jsem mrtvej. Já jsem super. chcípl. Nech ho tam, Ne. nech ho tam jsou dobrý. Pojďme rebootnout a to potáháme 2. Jeholo. Ne, To už ty nemáš, je ne? tady Mám špatnej! medailon. Ještě jak debil. Běž pro Ježiš, to je kůkt, kámo. Šimo, zabij ho. Jo, počkej, musím... rebootnout toho. Rebootnout. Maťka. A ne, je tam u mý kartičky týpek, který je extrémně špatný. Ne, jako fakt extrémně. Dobrý, už tam běžím. Ne, jako čum, on mě zabil, protože mě vyspamoval a já jsem byl low, že jo, no prostě Tady po cestě neměl jdete? jsem životy skoro žádný. No Měl tady rej- je dost těch lidí. Měl rangerku. Hlavně tady je cápek. No to je on, ne? Nebo... Ne, on měl Protože mesy on se skin, bojí, nevím, on se jako, bojí ten. On to rebootuje. Jasně. Makes sense. A za náma nebo před náma? Před náma to je ten typek, Tak to který je tam blbec. zdrhal. Za 25 minut Tak on jdu. ví, že nám se Musím nevyplatí. zase jít. Jo. Ale no tak... No, jako já nevím, ještě si budeš moc vyjet asi nějak tak kolem 12:30, teda 12:30, tak jako klidně si můžu něco zahrát, ale... Buf. Ale jsou tady. Zdraví, Ok. já nemám nic. Se nedohýloval. Jo, bacha, tamhle týpek nahoře před tebou, Šímo. No, vidím, počkej. Vyspamuj ho tím SMGčkem. Nebo tímhle. Co dělá doslova? On zdrhá, No, on zdrhá. zdrhá. Ale čum teďka na tobě bude mít nějaký lepší spot a vyspamuje tě. Pojď po něm. Já už mám do kínka dubovýho. Dostal 40. Já nevím kde. No zdrhá Jo, tam kousek. označíš? No on furt někam se pohybuje. Akorát nemáš náboje? Já mám jako 0. Jo. Je u mě ten Ne, typek. teď právě zmizela Ne, korunka, jo, jede. pro kterou jsem běžel. Nevadí. Tak Jo, teammate doběhni do toho reboot vanu, jo, bacha. Šímo, SMGčka. Nemáš nějaký ty náboje? Já mám fakt 0. Jako úplnou nulu, jo? Takže mám přebyto. Teď už ani nemám přebyto. Jako, pomalu. Šímo má fakt hodně, ty vole.
Jo, aha, Nedělej, že úplně ne, jeden vole. hit. Skáče na tebe. Jes už bude. Jes, on už odskočil někam dál pryč. Tady jsou. Vidím ho. No nic, úplně vedle všechno. Ne. Úplně vedle, úplně všechno. Okay. Nevadí. Sorry hoši, no. No nic. Stíhne aspoň další hru. Jo, kam No, padáme? tak. Zase Brutal Boxy, že ano. Brutální boxtáry, ale klidně. Jo, dobrý. Já můžu mít jenom 4minutový záznam, what the hell? Imagine. Asi na to pak nemám dost místa. Já můžu mít až 3 hodiny. Nice. Ne, mě tam, no, jo, mě tam. Tak hoši, teď to zkazil musíme landing. vyhrát, protože opravdu už natáčíme, jo, takže. A foše. Už tady jsou, Jsou tady lidi? já nevím. Nevím, kdo označoval, jakože toto. Asi Ne, já Shadow jsem- označili, Já pak jsem Pafan. označil. Je, Shadow, ale no tak. To jsem musel. Olštíka, tady jsou 2 auta. Nice, tak dobrý. A je, jo, ale jedno velký. Je tam aspoň to rychle. Jo. Dobrý. Protože to velký je strašně pomalý. No tak korunkáři ze mě hodně rychle. Já mám ale nic jakoby čím hitovat. Já mám 3 zbraně na stejný náboje, takže jakoby hoši jsme trochu kůk. Ne, jestli někdo najdete Subfire SMGčko, tak ho vezměte, že je dobrý na to kozela Nejlepší je AKčko je. na Godzilla. Má nejvyšší A to- DPS. to jo. Aha, no nic. Zase všechno na ty malý pistolkový náboje, no nic. Prosím, něco už ne. A pistol. Prosím. Tady, prosím. Yes, tenhle pickaxe má vlastně tak dobrý zvuk. Kam já Máme času, dělám? jak Podívat na- zatím. Na kaděno. Na srpno si chtěl říct. Ne na kaděno, natáčíme do Ne, pytle. musíme family friendly. Jak Ano. Nick A3D. Ale Jinak kamo, to shoty ty nikdy A? nejseš plný. Dobrý. 1400 metrů. Já to zkusím něco rushnout. Bible. Já Yes, jsem jako na to rush. ready. Yes, dobrý. No ale zase na Je. to samý, no nic. Tak to už ne to. Tak to nestíhám. Já jsem tady staknutý. No nic. Kde jsi staknutej, No, kámo? ne, já jsem tam zasekl u nějakých z těch skal. Ty co jedeš tam jsou. autem. Jo? Ty jsi Jedu. za to na nás jako vyprdnul, jo? Mi chceš říct. Říkám, jedu pro Godzillu, Ty seš... No, dobrý. Dobrý. Rozbít všechny tam okýnka, to možná- je pravidlo. Tebe rádio hraje celkem bangry, to je jako... Ponko autě. Jo? Je docela... Já ho nikdy Do nemám piči, zaplý. kamo! Mě... Já jsem... No dobrý, Já už to on už- mají. Kámo, já jsem se zasekl o každou single piču, o kterou Je. jsem se zaseknout mohl. Kámo. Nevadí. Dobrý, já tady aspoň vylutím tu Tady ty benzínku. lokace. Aspoň něco. Jaký to AKčko by se nám hodilo, no. Yes, přesně tady na louce. Hej, můžu jet? Já nemůžu plavat, já už můžu, dobrý. Mňam. Tak nic. Kamo, Nice. Godzilla je celkem naštvaná. Not gonna lie. Kdybys nebyl, Maťko. Jakože byl, ale ne až tak. Dobrý, už Sakra, ale můžu hitovat. funguj. Dobrý, ona odchází od těch dropů, tak já je vemu. Dobrý, už se na prvním místě, hoši. Okay. Já projíždím za ní, abych se naučil. Tyhle tady těch dropů. Mňam. Ona běží do zóny. To je pohoda. To nebude otravovat ani. To je dobrý. No teď jsi mi dal mega moc. To je to, ale doufám, že se nesnažíme dohnat sebe sami.
Holy Kor- moly, Jo, hoši, tak ty no jsi nic. právě rozpad. No, to Jo. do mě nahulila úplně plný, kámo. Jo, do mě taky. Hoši potřebuju jako Ty zvednout. do mě taky. urgentně. Super, kámo. Super. Maťko? Ale jsem na stejně jak Šimon. No ne, Maťko. mě jde dorazit. No jas. Jo. To je, Mě taky. Kámo, super, To je no. kunda. Super, že jste hlavně vedli, no. To je jenom Jo, teďka my jsme- užiteční, to jsme dobrý. byli my dva. Ano. My jsme se předháněli, no nic. Nice, ty Dobrý, kráso, to kolik dává. Maťko, hlavně běž do zóny a vem karty, to je teď to podstatné. Oh, A hlavně to přežij. Hlavně to přežij. No asi v pohodě nepotřebuju. Jako Já on radši umřu. nepotřebuje. Dobrý, tady ten shooter je nezničitelný, takže... Tady může to hulit kolik chce, ale nic mi neudělá. Teďka to nahulí. Jo, A furt mě hulit, vidí. no protože řvala. Když řve, tak si ji označuje No já lidi. vím. Kámo, přestaň, prosím. Dobrý, jenom vem ty karty a budeš mít ten No rád bych, ale ona jako je... extrém. Au. Ty. No nic. Já jdu tady za kopeček. Ty Nejdu za kopeček. kráso. Jo, jdu za kopeček. No. Kámo, nech mě zalíst jenom. Kocilko. Ne. To nejde nic. My jsme chcípli na Godzillu. No nic. Než chcípli jsme na Sushiho sama, prosím tě. Och jo. No nic. No protože to nikde ne... Jo, jsem první, kdo poděkoval, jsem první. Ok. A King Kong. Padáme tam? Jdem si pro ty. Jo. Ne, to bude hot drop, jak stejně. To není, Jak ho no, to jako- drop? O, jako jo. No, je to přímo pod autobusem. Tak pojďte Tím tady na spíš. ten baráček, tam je dost lootu. Já už letím tam. Yes. Tady na tohle letím teda, ale. Tam máš 3, no, nebo sebe. Tam je Nebo 2. další. Tu já jsem se trefil přímo na něj, hustý. Jak se mi to podařilo? Yes, kámo, lidi. Jo, tady je na tohle- stromě. Nice. Šodo, ty sem padáš? Na ten strom? Jo, Dobrý, ano, tak na ten já padám na baráček. strom. Já Tak padám jsem na třeba. tady ty dva. Nikoho No, neslyším, nejlepší kdo land. padal. Jo? Yes, ale no, dobrý, mám zase tohle chození. Chozeníčko, Nice, chození. Dobrý, já jsem připravený na Godzilla, já mám takovou tu bubble shieldy. Já už taky. Tady máte, když tak. Berte bubble shieldy. Mám dvakrát. Jo, railguna mám, railgunu. Maťko, máš Mě fakt, já jsem dneska nějak línej mluvit prostě. Nějak nejde Je to mluvit. Ale vidět. hlavně doteď jsem mluvil úplně normálně. Jo. No, Teď to úplně jsme nevím. zapli. Čo ty? Pardon. Ten si příknul, no, tak sorry. A tady, ne, tady nemůže být. Tady ten sedím portál. bez ponožek. Nebo může. To jsme fakt nepotřebovali vědět. OK, ne, To nejvíc freaky. Aha, ok. Dobrý, to jsem fakt nepotřeboval vědět, že jsi bez ponožů. ne, asi Šímo. Prostě úplně Já myslel, random. že jo, kámo. Já Doufám, myslel, že že to vás videa to budeš vzruché. muset vystřihnout. No to určitě. Ne, Tak ty jsi škár. nejsem nožní cápek. Mlžný Nejseš, cáp. podle mě seš, Mačko. Nožní fetiš. To musí být třeba nejvíc divný lidi. Jo, ale hlavně chudáci ty lidi, kámo. Vem si, že jako Ne, Mačko, ty lidi někdo jsou má jako normální. ještě horší fetiš, jakože prostě třeba jakože mají rádi prostě jenom mrtvoly a takové věci. To je ještě Double horší. railguna, kluci. To je dosa ještě horší potře- fetiš. Ej, Šímo, potřebuješ railgunu? Nebo? A tak Ty ty máš lidi dvě? se s tím narodili. víš Jo. to, jako. Můžeš mi Musím jednu si dát moc klidně, jestli neudělej. nechceš jednu. Prostě jsem to tak líbí. Vlastně obě chci, takže ti žádnou nedám. No nic. Počkej. Hej, dobrý, já jsem jako Tak připravený. počkej. 300 nábojů a Godzilla bude někde tady, že Já jo? mám 377. Já mám 147. Wow. Ale já No. ještě skočím k tomu cápkovi, schválně co mi dá. Ale v celku ještě kousek. Taky si k němu zaskočím tu. A jako A těch teď? 140 nábojů mám v Rangerce. A která má... Nice. A někdo otevřel ten Vault. Já jsem to vzal. A nice. Já se tam skočím. Oh, Typhoon Blade. Oh. Já už jsem u toho cápky, čekám.
A jsou další bubble Tak se shieldy. připravte na to Godzilla, zkuste tam doběhnout a já zatím Yes, yes. polutím v safeu. A ještě vezmu Je. zbraň, kterou fakt nechci. Hej, halo. No, Už mu to nemůžu dát. Oh yes, dead. Dobrý, můžu. Už mi to vyplynulo. náboje, náboje. Guys, Co? není Godzilla? Musí No být. jo, je už je teďka. Maťko. No. Ono se jenom občas bugne, že se ukáže trošku později, ale už je. Yes, počkej, tak já tam Cože? skočím. Já jsem hnedka u toho. Jo, tak tam běž. Jest, tak to berte nejlepší pro Pojď, tým. dělej. Pojď, musím tam doběhnout. Ano. Takhle to vypadá, kámo. Wow. Maťko, Ještě, že to počkej, natáčím teď konc. Jsem Wow! Godzilla, hoši. Jo! Jo. Hej, šoty, co tady děláš? Já jsem se našel za tebou. Čo? Já jenom Space říkám, Marker no tak já to štuju. tady z toho polutím. Je tady něco, jo dobrý, je tady tohle. To si vezmu místo tý Ranger. Dobrý, jdeme Odkáď. zachránit Godzilla. Jdeme zachránit Godzilla. Jo, no, Maťko to nemá- bude Ne, klasicky. chci Máš- space, kámo. Máš Jo, tady náboje je. do toho, máš náboje do SMGčke. SMGče. Dostávám nejde, takový strašný ty. Nemáš náboje do SMGček, Maťko, SMGčka. Mám. Ale těch SMGček je víc, takže. Pojď, Ty kde? vole, 6 Tamhle někde friendů musí online, to být. se jen tak neděje. Hej, proč ho nikde nevidím? Já už vidím What? zatáky. Ono se to označuje hrozně krát. Dobrý, mám jednoho. Dobrý. Ty kráso, to je strašně... To se Jo, nedá no to normálně toto. Fakt špatně ovládá. To je strašně těžký Hlavně to hrozně třese i mojí obrazovkou, je to... Jo, dobrý, mám Nepříjemné. kill. Máš Další 2. kill. Ale tamhle to, ty vzadu musím nějak pořešit. Jo, tady je pode Šest, mnou. Maťko, dík za 300 nábojů. Ne, to je pay to win. Tady to auto, spamuj. Tady to? Jakože pay Tam je to win. typek, který je na hit. Jo, mám ho. On má PJ. Ne, mně se vybila klávesnice. Ne, Tak ty seš koko. Ne, vybila, ale jako je na Pojď. tom hodně špatně. Ty na tom já ho kriticky. zase... No jako někde vzadu, no je přestal mi RGBčko. Aha, Tady, Vyplo se mi RGBčko prostě. ty třeba si jenom vyplo. PJ tady právě dostala. Tady já se tady Yes, otevřu yes, ty yes. dropy. To jsou dobrý. mám je. Já můžu z toho někdy padnout něco jiného než Ranger AR-ko. Děkuju. Ono z toho padá podle mě jenom Ranger AR nebo ta. Nebo Railguna. Yes. Hej, ale já nemám Jo, tady jo, ten fakt. kabel na tu klávesničku. Ranger AR-ko nebo Railguna. Jsou Kámo, dvě kde jsou ty jediný lidi? věci, co z toho padají. Hej, dobrý, snad mi vydrží ta klávesnice. Kde ne? jsou ty Do lidi, konce kámo? hry. Já ne, oni podle mě jsou všichni mrtví. Střílí do tebe, já nevidím, No že by do právě, tebe že někdo nikdo střílel. Právě, že Je tady. nikdo. Tady. Dupni. Ano, dobrý, už je tady. Jo, 66. Není dead. Pojď vyspomuj tady toho bota. Yes. Zavolal. Dobrý, je mrtvej. A ty lidi po tebe super Pozor, rozpadají. Shogo. Naštel to Jsou NPCčko. úplně špatný ty lidi. Dobrý. Oni jdou prostě jenom po Godzilla, nic jiného je prostě nezajímá. Hej, nemusíš nás Jau. zadupnout. Od kde? Odkáď, Tamhle. kámo. Tamhle, střílej tam. Tady dole, jo. Yes. Jo, ta chatka. Trošku víc vidím. doprava. Vidím chatku. Nice. Jdu po ní. Tak. Yes, hezky. Dobrý, Mačko. Já jsem to viděl jenom, jak tam byla ta railgun a jak se ten Vaše díl už mám toho strašně spadl. málo, ale dobrý. Jo, no jo. Ty No, a už měl jsem třeba mrtvej. půl centimetru životů. A máme, jo, ne, mě to buglo. Dobrý, mám svoje věci, dobrý. Ne, mě buglo tak. Jak jako bugla? Kámo, ne, mně se vypla ta klávesnice. Ne, Úplně. jako. Sakra. Ne, ne. Dobrý, já hraju na Zrovna teď. kontroleru.
Dobrý, musím hrát na kontroleru. Ne, Maťko. Jo, já prostě fakt nemám Techno klávesnici, music. počkej. Ne. Tady bych měl nějaký náboj. Mě prostě fakt... Vylutili jste ty cápky? Co jsem zabil? Jo, Kdyby to něco jsem jsem přestal poutil. chodit dopředu, počkej. Já jsem za box... Ne, já jsem... Počkej, jak se... Ej, Maťko, zkus Já nevím, tu na čem mám klávesnice vypnout a nabídnout. zapnout. Já jen- Vypni a zapni. Počkej, já se pom- potřebuji pomáhá. zabildit. No, aspoň u mě. Ne, já ji mám fakt vybitou. Dobrý, já mám railgunu, takže hoši, bídek. Já mám taky Já nevím, jak se staví zeď, ale na tom PSku. Ne. Lehce blbé. Maťko, rozhodně chceš ale tu Oni shotgun, Maťko, že? vypni Jestli a dobrý, zapni klidně to, dám. to pomáhá. Ale chápeš, že ona je A vybitá? vy- To nepomůže to, že ji vypnu, zapnu. Ona je prostě vybitá. Ale ty ji můžeš zastrčit do toho rovnou, do toho PS. Já vím, ale já... Tak to udělej. Já mám vzadu Wi-Fi kabel, Někdo který tady je na hovno, rebootnul. víš? Který se mi automaticky prostě Právě teď vypojí. někdo rebootnul. Jo, to jsou ty lidi, který jsem já zabil. Fakt? Tou railgunem. A jak to, že rebootli? To není možný. A proč Byl já jdu jeden mimo týpek. zónu? Ví, dobrý, já asi umřu. Ne. Jako... Musím teďka úplně nejvíc opatrně, abych nevypojil A omylem oni Wi-Fi dostali kabel. ten medailon, ne? Nebo kdo ho dostal? Dobrý, mám to připojený. Kdo dostal medailon? Mně se to reálně povedlo, wow. Nevím, nějaký týpek. Wow. Jak to má vidět? A to je úplně hustý. Dobrý, to je mám to. klávesnici. Za tu Godzillu je to mega hustý, ale... Jo, To je ale ale... za ní těžký hrát. Jo, strašně. Ale dobrý, aspoň jsem si tykon za ní zahrál, takže jsem spokojen. Teď bychom klidně jakoby mohli lívnout, ale ne. Je to... Vlastně Ne, actually jdeme nebudeme vyhrát. lívovat. My chceme vyhrát. Jdeme vin. Pohoda. Ano, přesně tak. Maťko, nechceš tu Oni shotgunu? Kde je? Tady je Onimaska. Já ti ji dám. Pojď sem. A jaká? Ta dobrá. Fialová nebo zlatá? Ta Legendary. Zlatá, No ok, ta tak to vole. Legendární. Void. Počkej, tady. Hey, da-da-da-da-da-da. In Tady má. between you. A ji nechci. Ej, podle mě by měli vole... Do píče, mě to fakt nejde. Podle mě by měli přidat, vole, chop chin do fonka. For sure. Prostě co děláš? Já jsem si šel pro lepší boj. Tak dobrý, hoši. Máme tady emotek. Teď máme dosáhnout nejlepší loot. Máme co- 11 co jako killů, to je vyšlo. krásný. Techno music. Hele, tady je další railgun, jestli někdo chce. Yes, máte všichni railgunu, že jo? Yes. Počkej. Tohle auto nechci vidět. Ne, tak počkej, tak pojedem, jasně jdu na benzínku a opravím to. Kdybys mohl emotovat jako Godzilla, kámo. To bylo strašně random. Imagine. Si to představ prostě jenom, no tak jdem si zaemotovat. To bylo cursed jak blázen. To je docela to. To. Kámo, to auto má 72 životů, ty. U toho cápka si můžeš to. Jo, on už mě odmítá. Tak schválně, co jsi mu dal? Zelený SMGčky. Lidi, Ukáž? Odkáď. lidi. Hej, what? Kámo, On je jenom vyhozený přepínač ten Godzilla medailon. To někdo Lol, tak vyhodil. to chceme. Tak já to vezmu. Jo, vem Jako ho. víš co? Budem Beru ho, maximálně killů. No to tady prostě někdo vyhodil. Lol. Ne, oni- oni tady oni ho jsou nechtějí, fighty. protože- Jestli to není, Ne. jestli to není trapka ještě No navíc. to, no, oni tady jsou lidi. Fakt? No tak to počkej, Jo. ale. Já ti jdu Jasně, pomoct. že to bude trapka, no. Tak to Dobrý, bude tak já asi si- fight, že jo. No. A někdo tam ještě jenom prostě umřel a ještě nepickupli ten medailon. Bojí se ty lidi podle mě. Bojí no. Já už je Ale vidím. už ve mně. Nejsou dobrý. No, Oni se bojí. Tak to je dobře. Ale jako mají huntingu, takže jsou děsiví. furt. Ježkováči.
Dobrý, já tam doletím s tímhletím autem. Dostal crack. Kde je ten medailon? Kdo se Tady jsou posral? dva. Tady bude ten medailon. Já dostal já dostal snipe. Au. Vylez z toho auta, pojď. Ne, já jsem mrtvej. Kde je ten medailon? Ten týpek kurňa? má o hodně lepší aim než někdo jiný. On je tam někde tamhle. Jo, zdrhá, tady zdrhá. Ne, to je dřevo. Aha. Tak kde je? Já potřebuji, ale Já jsem na něm. potřebuji život. Tady někde má být? Kde je? No je tady prostě. ale Haha. To jsou zase Hej Mačko, oni. zkus je zvednout. On tu prostě není, kámo. To nestíhám. On tu prostě není ten medailon. Nebo stíhám. No, se to prostě stíháš buglo. o 2 vteřinky. To se to reálně No, tak se to baglo. buglo. Tady není ten medailon. Nebo ho nemůžeme vzít. Ne, můžem. To Můžeš? počít mě volá I když jsi táta, byl- chci pomoct s nákupem. O ne. Petka? Mohla by si... No, Tak ho zkus. mě volá Ocino, takže či by si mohla skočit dole. Hey Tady guys, měl Kind of být, in the to middle jste- of the game. Jo, tady je. Mám ho. Počkej. No hello. Yes, mám ho. hoši na auto a jdeme. Maťko, nastupuj. Dobrý, jedem. Maťka má masku. Jedem. No jo, auto. Já mám taky auto. Nemáte jakýkoliv healy? Já mám 7 životů. Mám, počkej. Já mám počkej. medkity. Prosím. Dík. Já si mám teď taky jeden medkit. Čo? Dobrý, potáháme k vinu. Proč jsi ty vole, zaplach? 8 životů mi zbylo. Aha, rádio, no nic. Dobrý. Maťko. Dobrý, nemusíš do mě furt bourat. A tady mám lidi. Hej, šo, ty proč jsi tam No. úplně sám? Třeba ty jsi prostě No já, 200 ne, metrů no od tak nás. já jsem měl dál. Ty jsi prostě build Maťko, different. Maťko. Hej, co jsi udělal s tím autem třeba? Já? Jo, kreknul jsem někoho. Jasně, Maťko. za to. Maťko. No, teď jsem Mám přímo za pingu. tebou. Kamo, shot tam fajtí pořádně. Ne, já jsem totiž jednou kreknul, tak no. Maťko, ještě sem pojď. A sem to pojď jsou potom. boti. Potom sem pojď. Maťko, Dead. Maťko, tady máš jíly. Tady máš ten Pohoda, barel. já nepotřebuju. A já je tady zabiju a najdu nějaký big shield. Ne, já je zabiju. Actually, Tady já je Big zabiju Shield, dva. Maťko. Actually už jsou dead, takže ne. Šelišímu No nic. vlastně nezabiješ, takže. Nevadí. Že ty s tebou už jsem dělal ten bug toho rebootování, nebo ne? Ne, nedělal. Ne, ne. Ale funguje. Jo? Yes. 18 lidí, 17 killů jako tým. To je opa. Nice. Jsme To je dobrý. dobrý. Po mně někdo šutil a nevím jestli to... Jo, počkej, ale mám Holy 6 shit. killů, hoši. Já mám 6 On někdo killů. postavil mocnou skybaseku. Jo? Maťko, kolik Právě máš? chcípl. Jo, no ta skybaseka se rozpadla, takže nevím. Maťko, kolik máš těch? 7. 7. 6 plus 7 je... Takže shot Jo. má 4. Máš 4, že jo, shoty? Jo. Yes. Easy win. Yes. Jo, tady zase někdo buildí. Podkopu mu to. Podkopaný. A je dead. Takže budeme další Umřel díl. na fall damage. Nice. On umřel na fall damage. Vole, kámo. No, Maťko. Doslova skurveň, no. A jak to, že nebudu máš, prostě- jo, jasně, že máš Já budu family friendly, Ano, protože jsme family friendly youtubeři. Ano, přesně tak. Ano. Ale nevím, jak se jmenuju YouTube kanál. Samozřejmě nejlepší. Video tam nevyšlo třeba 3 roky, ale nejlepší YouTube kanál. No mě tam reálně vyšlo jako Hned po 2 sledujte. letech třeba. Jsou tam Minecraft videa, takže. Headshot. Já mám ještě taky Minecraft videa, teda.
Headshot. A poslední headshot? A nebo ne? Já To bude spam. Stále Minecraft Další videa, kill. jako od začátku prostě. Ale OG. Přesně tak. To je jenom pro ty, co ví, samozřejmě. Ano. Přesně tak. Dostal. Proč se v zóně, jako mimo zónu? Protože fightíme. Aha, vy Já tady jsou nějaký lidi. Jo, už slyším fajtí. Oni Maťko. jsou dole, aha. Kámo, jak to? Ups. Ups. Je dobrý, chillem. Ups. Chillem úplně v pohodě. Je proti nám jedno trio a jedno duo. Pokud počítám správně. Kam už to ubírá po 5 ta zóna, co to Jo. je? Yes, jdeme do zóny. Jo, kdyby mi to zase ubral na fall damage. Imagine. No what else you can imagine. Teď jsem to chtěl říct, Maťko. Ale už je rok 2025, takže to musíme přestat dragovat. Ne, kámo, já nepřestanu Kámo, dragovat oni nikdy. hajtí ten cápek. Proč po mně někdo šutí? No, nevím. A tak je to. Mě reálně dostřelil až ke mně. Dobrý, jeden crack. 360. Headshot. Nic. Počkej, tak to bude, ale to je poslední, ne? Ještě No tři teďka už je nám naživu. proti, no, proti nám jedno trio. No, Hoši, nějaký tak lobotomové. poslední hra Victor Royale, jo. Yes, přesně tak. A tak to už je vím. Ještě by se hodily korunky, hoši, ale... Hej, Zase po mně někdo šutí, kámo, co to je? Šimo, pojď tady, Já to jdi na jsem ten úplně místo lobotomové, a zatancuj vůbec tam. Kde ta skybaseska? LOL, Skybase. No tahle jaká Skybaseska, Už jsou která žádná podkopaný. Už není. jsou mrtví, Aha. kámo. Oni budou mít safe itemy. Jo? Jo, ale oni jak padají, Holy tak jsou shit. hrozně zasekaný. Jo. Yes, my meče. Máš. Ale i tak dostal Škoda. fall damage. Lol, tak to je hodně blbeček. Hodně vatý blbeč. Ty jsem ho netrefil, těsně ale už. Kámo, on nemá matro. Ne, on má nabindovaný buildy, že jo? Tak on je cooked. Tak já se ty Skybasky vůbec nevšim. Já taky ne, já jsem Ty se vůbec kráso, já nekoukal dostal z nahoru, obou udělal to stran. dobře. Udělal to dobře, no. Pojď. Jak to? Kvalitní Skybase. Jak to? Jak mi mohl dát tolik? No nic, Pojď se hoši, ty, to musíte zespamujeme ze vyhrát. zhora. Dělejte, to musíte Crack. dát. 36 Jo, on dobrý nefil Diamond. fakt málo. Mám medailon. Má medailon už, no. My sebral z mrtvoly, ale... Pojďte, hoši, to dáte. Skákal tam pod váma, je pod tím kopcem v podstatě. A teď tě... Šodo, co děláš? Teď se tam healuje, kam jdeš? Teď se healuje v tom Devo, boxu. je tamhle. Střílí z boxu, kdy... To bylo úplně zbytečné. Ale Pojď! Ty Ty kráso, vole, těsně. nevadí. Vyspamuj ho. Jakmile mu to otevřeš, tak ho vyspamuj prostě. Utíkám. Ty Hlavně tady kráso. neemotuj. Jo, a Maťka, hlavně zaemotuj tam, no balls. No. A neskákejte na ně s mečema. Doporučuju. Protože je mají taky. Tady půjdou nahoru. Myslíš? Aim mi na to. Jo. Yes. Oni nemají kudy jinudy se dostat nahoru. Jedině, že by se vybuildili. A to se mi víc vyplatí jít po TT. Jo, to. Můžete jít na tu hlavu trochu. Ano, možná budou tady, že jo. Oni možná budou kempit spodek, prostě budou sarabátka. Asi Jo, tady jsou, oni se bojí. To je za pod hlavou. Jo. Je... Bojí se. Ale jste 2 na 2, takže dobrý. Aspoň, že tak. Dobrý, tady máme Tam- přímý přejezd do Maťko, do hlavně. zóny. Tady jde. Už jede, Jde. už jede, nahoře. Jo, a zahučil. Jo, je dead. Dobrý. Fakt? Jo, umřel. To je No, počkej, debil. on ho bude zvedat. On bude chtít zvednout. Ne, tamhle je za tím boxem. Yes, je dead. Dobrý. Takže to solo dva. Kámo, tak ten jeho teammate Jo, musí ten měl být ten mad. medailon. Ajajaj. Yes. Ten jeho teammate musí být mad. Podívejte Ne, se ještě, jakoby. možná ten. Kamoš, Ještě neemotuj. asi tak. Don't celebrate too early, Maťko. Yes.
Je tamhle, Je. to se odhalil. Tak, Jsi ale šikola, kámo. já se bojím, že spadnu z TT. No, teď ti Nepadej. neubere fall damage. A ne, Zahuč, pojď. Skákej. skaču. Má meč. Ale Já jde. si- Holy shit. Nice, hezky hoši. Ne, já nemůžu emotovat Ano. v té vodě, do ku. A teď dělej, budeš emutovat. Ano, Easy win. yes. Easy. A teď se podíváme na Teďka já jdu. 8 eliminations. No jasný. Accuracy Match 100%. Au. 4 eliminations. Počkej, ty máš accuracy 100%. Je, jo. Kámo, tak Já mám- chtěl si umít v té hře, kolik máš damage? No asi. Já damage taken 20 000. Ne damage taken. Jakože Já kolik jsem jsem ubral. šel do... já jsem šel do- 97 625. A tak protože on šel s tou Godzillou, že Jo, tam to ubírám Jo. mega moc, tam jsem totiž vykl několik. Hey guys, já budu muset jít. Yes, tak, Nebo, tak no, dobrý. nebudu muset, já už chci jít. tak jo, tak Říkal čau.